Strana 18, cvičení 4, přečteme si zadání. Rozhodněte, které z následujících mnohoúhelníků nepatří mezi rovnoběžníky. Zdůvodněte, proč. Takže tady vidím mnohoúhelník a mám označit, zda patří mezi rovnoběžníky nebo nepatří. No a protože v předchozích videích jsme si toho o mnoho úhelnicích řekli docela dost, tak to cvičení zkuste nejdříve udělat sami, přerušte si video a za chvíli se sejdeme po opětovném zapnutí a všechno si vyřešíme. Tak se dejte do práce. Tak, máme. Jdeme na to. Tak já tady vidím šestiúhelník 1, 2, 3, 4, 5, 6. No a vidím, že protilehlé strany jsou rovnoběžné. Takže bychom si mohli říct, že to patří mezi rovnoběžníky, ale nepatří. Rovnoběžníky mohou být pouze čtyřúhelníky, takže nepatří. Tady je čtverec, protilehlé strany rovnoběžné, patří mezi rovnoběžníky. Pozor, tady jsou rovnoběžné, tady je rovnoběžná pouze jedna dvojice. Takže to není rovnoběžník, je to lichoběžník, takže nepatří. Tady. Je to kosodelník a kosodelník patří mezi rovnoběžníky. Ty dvě protilehlé strany, ty dvě dvojice jsou rovnoběžné. Koso asi čtverec, takže ten také patří. A tady je vyloženě různoběžník, takže ten nepatří. Tak, máte to tak? Výborně, tak to zkusíme a tady není čtyřúhelník, nemá obě protější strany rovnoběžné a nemá protější strany rovnoběžné, takže i s odůvodněním. Takže doufejme, že jste to měli správně a že dokážete poznat, co mezi rovnoběžníky patří a nepatří.